Marku, to je ono! To bylo krásný. Škol. Maro, Maro. A to se vám. Ještě jste nejpůjde, že jste krásně, Maro. Pak se mají Mariško z strany strany. A to je ještě z strany strany. Na mě na úplně. Super, že mi rád. Hoče, že mi rád. Dobře, že mi rád.